A kurva! Jo! Čus, dámy a pánové, vítejte u 17. partu na hru Soma. Momentálně jsme skončili, takže jsme našli archu, kterou jsem si teda původně představoval teda úplně jinak. Ale nevadí, prostě máme archu a teďka se ji snažíme dostat do pi. Takže já teďka vezmu tady to. Ej. Výtučně. A teďka s tím pojedeme. Rozdíl tlaku. No tak. Máš tlaky? Máš tlaky, co? Chápu, že tam je maximálně rozdíl tlaku, ale tak se to musí vyrovnat, ne? Náš oblek to zvládne. Doufám. No jak to tak vypadá, jak se to tady celý urve a zatopí. No ale... Nelze vyrovnat tlak? Pff, amatéři. Co všechno musím udělat sám? Čekat. Tak já urvu ty trubky. No jasný. Oh shit. Hej ty vej, já jsem úplně genius. No dobrý, tak vyrovnali jsme tlak ručně. Ty vole, tohle to, kdyby jsme udělali bez toho obleku, tak by nás to roztrhalo. Protože ten tlak by nás zlikvidoval totálně. No super. Teďka to tady máme zatopené, takže už můžeme normálně se dostat dál, ne? Jo. Super. A teďka půjdeme jenom za tady tou kolejnicí. A budeme si, já nevím, asi hlídat nebudeme, protože my stejně neumíme nic chránit, že jo. Jsme úplně marní. Jak to tady jede? Kdyby najednou tomu došla baterie, to by bylo nepříjemný. Co to jako já se tam nedostanu, nebo jak? Aha. To vypadá úplně jak berle. Proč máš berle? Nejsou to berle, jsou to francouzské hole. Pray for Paris. No dobrý, hele, jdeme dál. Vypadá to, že tady ani jako nic moc není. Teďka budeme cestovat do Fy, tady tou cestou, jo? Zvláštní. What the fuck? Ale už to jede. To jede docela rychle teďka. Máklo. To nezasekne se mi to teďka tady. Ne, dobrý. To je dobrý, že ta kolejnice aspoň čistá, že já tady mám plno blbostí, které mi tady brání chodit. Ale ta kolejnice, tak tam má naprosto volný průjezd. Takže já ji nemusím nosit tu archu. Ale pravděpodobně za chvilku to bude muset z toho urvat a vzít si ji do ruky zase. Shit. Hej, ale co já? Hej! Hej, hej, tohle není vtipný. K sakru. Počkat, tohle to je blbý. Tohle to je dost blbý. Ta archa nám ujela. My už jsme blízko. A čeho? Sakra, potřebujeme tu archu. Ta archa nám ujela. Dobrý, hele, takže archa snad dojede do Fy bez naší pomoci. A my to teda půjdeme zkusit zít tady tudy. Těž tady ty stísněný prostory, tyjo, to mě děsilo i v Half-Lifeu. A že to ještě pod vodou, tak je to ještě horší. Naštěstí můžeme dýchat, jak dlouho chceme, takže je to v pohodě. Ale není to, není Fy tam tím směrem. To je hrozně zvláštní, kam ty kabely vedou a co vůbec napájejí ty kabely zatraceně. Já jako chápu, že to pohlcuje celý tady to prostředí a z této připomíná hrozně dráty, jako kdyby to vedlo tu mysl. Možná, že takhle se ta mysl rozšiřuje do těch počítačů. To maleš za chujoviny. Tak to vypadá, že to vypadá špatně. Tady je alfa a my chceme do Fy. Sakra.
To jdeme na hajzli nebo co? Tady nic není, tak zkusím otevřít tady ty dveře. To je fakt draprý, že otevíráme ty dveře takhle sručně. Kde je moje technologie? A kde jsou vůbec mrtvý těla? Tam bylo plno mrtvých těl, teďka tady nic není. Teďka jsme tady čistě jenom pod vodou. Že by tady bylo něco vzadu. Ne. Jenom takový lákadlo pro smusy. Já teďka vůbec nevím, jako co tady hledáme. Já myslel, že jsme tu archu poslali do Fy. Že tady tím jenom procházíme, aby jsme se do té Fy dostali. Nebo teďka tady hledáme archu a pošleme ji zase nějakým dalším vláčkem dál. Já fakt nevím. Ale tím, že jsem tu archu jenom takhle poslala a šel jsem nakonec úplně jinudy, mi přijde hrozně nezodpovědný. Že všichni tam takhle chrání zuby nechty. Ty tohle kdyby viděla Catherine. Ta by mě teprve zatáhla za koule. No jo. Saying this toxin inside of me can kill the WoW altogether? You are the snake, Simon. Now strike at the heart. Takže my jdeme zabít WoW. A co naše archa? Nějak se nám tady mění naše priority, ne? Takže teďka jsme uvnitř WoW, pravděpodobně. Celý tady prostředí je takový WoW. WoW. A my to jdeme zlikvidovat. My jsme imunní teda vůči WoW, jestli to správně chápu. Máme na sobě gel, který brání tomu, aby se k nám WoW dostalo. Takže jsme vůči tomu imunní, takže můžeme to jít zabít, asi. Jestli to správně chápu. What the fuck? What the hell is that? Controls all the structure gel on Pathos 2. All you need to do is poison the imprint, and the heart will unwillingly spread it across Pathos 2, killing it. Feed it, Simon. Push your arm into the heart. Nejsem blbej, tyjo. Oni po mně chtějí, abych do tady toho strčil ruku a tím to otrávil. Mluví ke mně neznámý hlas. Chce, abych tam strčil ruku a... Fuck off. Ne. Budu hledat jakýkoliv jiný možnosti. Já to nepůjdu udělat ještě. Já se půjdu podívat ještě okolo, jestli nemůžu někam jinam. Myslíte si, že to mám zabít? Já tomu nevěřím. Nevěřím cizímu hlasu, že po mně chce, abych do takového análu strčil ruku. Ne, fakt ne. Prostě.
Já vím, že chcete vědět, co se stane, ale já vám chci ukázat, že většina let's playerů, nebo ne všichni let's playeri to natáčí stejně. Jsou tu možnosti. Většina ostatních určitě tam tu dokr strčila, ale Smusa ne. Smusa odchází. Smusa si volí jinačí cestu, protože nevěří cizím hlasům. Musí to být ničím jiným. Nevěřím tomu, je to cizí hlas. Nemůžu to udělat, nechci to udělat, neudělám to. Vidíte to? Už mi vyhrožuje. Fuck off. Oh shit. Takže... Ne. Fuck off! What? Fuck. A je, tohle se mi nějak přestává líbit. Takže to mám teďka zabít? Ne, nejsem pořád rozhodnutý, že to chci zabít. Já mám pocit, že to wow po mně chce, abych to udělal. Nebo neudělal? Nevěřím tomu. Fuck off. Druhá šance jsem sice dostal, že Ross mě tam dovedl znovu, ale... Shit, co se to děje? Ano, prdele! Co to je, ono to za mnou jede? Díky, že to za mnou jede. A kruci. A kurva! Počát! Tak já myslel, že mě to... Tak žere mě to, nebo já nevím co. Aha. Na chvilku mě to pustilo. Okej, okay, musíme se schovat. Nabrat trošku síly, tamhle. Oh shit. Nepříjemná situace, když necháte někoho žít nebo něco a ono to po vás potom jde. Ah! Dobrý, teďka jdeme, teďka máme příležitost. Rychle. Dělej, Simone! Pohni kostrou! Shit, on mi to sežere. On mi to určitě sežere. Ne! A zase se projedeme! Jupi! Takže tohle jsem způsobil tím, že jsem to nezabil, nebo já nevím. K šutrům. U šutru jsem v pohodě. Už vím jak na to. A shit! Rychle, Simone, nekulhej, to rozejbeš. To je jenom naražený kolínko. No tak, pohni. Jsme tu. Proboha, doufám, že jsou ty dveře otevřený. No na to, že nás to asi třikrát sežralo, nebo pokusil se sežrat, tak jsme dopadli docela dobře. Ne? Nezdá se vám. Okej, v poho. Pip. Nezlobte se na mě, že jsem se nepokusil bavu zabít nebo něco takového, ale já prostě jsem velmi skeptický. Nevěřím cizímu monstru, co na mě mluví, že chce, abych něco zlikvidoval a zabil. A já si stejně myslím, že i kdybych se o to teďka pokusil, že bych se rozhodl to zabít, tak stejně by se to bavu proti nám nějak ubránilo a no, zkusilo by něco. Takže nevím. Věřím tomu, že většina let's playerů to pokusila zabít se, takže vy asi budete vědět, co se jakoby tak stalo. A já jsem tady od toho vám to udělat trošku jinak a zajímavější, takže já jsem to neudělal. A stojím si za tím, proč jsem to neudělal, protože...
Nevěřím cizímu hlasu, prostě ne. Dobrý, já bych si měl dát teďka trošku wow, tyjo, abych vůbec se dokázal sám trošku zprovoznit. Tady není wow pro mě. Prčic! Potřebuju se healnout! OK, dáme tam Catherine, třeba něco řekne. Catherine, can you hear me? I hear you. This is Vi. What happened to Tab? A lot, actually. But we're back on schedule now. Did you find the Ark? Yeah. I did, but I kind of lost it on my way here on an automated tram thing headed to Vi. So it should be around somewhere. That's great. Let's go get it. OK, dámy a pánové. Já to tady musím katnout, budeme teďka hledat archu tady. Takže, no, uvidíme v příštím partu, jak to bude. Takže se zatím mějte, zatím, co to kurva bylo? A zatím, čus! A troubo, troubo, rozdělil se úplně zbytečně, kriple, nesežereš mě. Nesežereš, já sežeru totiž tebe, já se tady nafíduju rychleji a...